Měli jsme to štěstí, že jsme se tady narodili v této Vrbce a že tady byly ty ohromné muziky. Ňorkova. No to bylo něco opravdu senzačního a Kubíci ty vyrostali v době, kdy my jsme se nějak rodili, nebo když jsme byli malí a rostli pomalu prostě vedle ostatních kapel. A samozřejmě ta Kubíková muzika sahala hluboko do 19. století, ale ve Vrbce ne. Ve Vrbce to bylo až opravdu v těch 30. rokoch 20. století. Vážení, nebudu dlouho rečnovat. Už je to dlouhý ten program. Já jsem tady prostě dojel do Vrbky proto, že jsem se tady tohoto pěkného programu chtěl zúčastnit a že jsem byl na horňáckých slavnostách v Čilkaj tento rok a Vrba, který tam dělal program, tak až poté, co se ten program uskutečnil, mě pověděl, že prostě Jan Halíček, že po mně chtěl, abych tam zaspíval pěsničku, kterou on složil. A je o vojně, samozřejmě, protože on napsal krásnou knížku, vydal krásnou knížku za té první vojny. Já nevím, jestli ji máte, ale kdo ji nemáte, tak si ji kupte, protože je to velice dobrá věc. Vážení, umíte cifru Vádur? Zahrajte. Bude vojna veliká, každý si o ní říká, a já na ňu musím jít, nedá se to ošítit. Psali mě aj císar pán, že sa tam nebudem sám. Mám vraného koníčka a u boku šablíčka. Jak sa šabla zablíští, krev teče na bojišti. Teče, teče, aj moja, nebojím se ja, ja. Jenom nevím, co já s tím, že sa tom už nevrátím, neuvidím mamičku, ani svoju Aničku. Nožičky nesměňá.